I to není vůbec logický. Ve škole mi vždycky říkali, ať jdu hrát někam do divadla. Já nevím, co s rukama. To jako normálně hrajete pro lidi. Nacvičovali jsme scénku. To světlo bude svítit celou dobu takhle hodně. Koho zajímá divadlo? Divadlo představuje věc veřejnou. Jeho podstata je však ryze intimní záležitost. Tento podcast je o reálném dění v zákulisí. Jsme Eliška, Lenka a Terka. Jaký je rozdíl mezi profesionálním a amatérským divadlem? Kde je ta hranice? Jak se stát profesionálním hercem? Možná je dobré začít tím, jestli vůbec existuje nějaká definice. O tom, co je amatérské a co profesionální. To je právě to, k čemu se vlastně chceme tady dopátrat. Já jsem o tom hodně přemýšlela vždycky a vlastně ne, že bych o tom chtěla přemýšlet, ale nějak tak mě to jako donutilo tím časem, co jsem strávila v rámci divadla, protože se často vyskytují tady ty termíny, kdy vlastně někdo tvrdí, jo, kdy vždycky někdo uvádí třeba amatérská scéna nebo je to profesionální scéna. Hodně se to řeší, nevím, jestli jste si toho všimli. Ano, tak to je jako velice důležité. Já to třeba zrovna ze své vlastní zkušenosti teď zažívám, nebo vlastně neustále, když se mě někdo zeptá, co vlastně dělám. A vlastně já osobně si myslím, že je to na nějaké určité bázi jako profesionality, protože tomu věnuju třeba jako spoustu času. Ale možná pro někoho prostě to, že jako se herectví věnuju v rámci našeho divadla pro city, třeba nemusí být dostačující, protože třeba nejsme, já nevím, kamenný divadlo, nejsme nějaká instituce. Takže možná zase spadám do amatéru, ale nejsem amatér, takže vlastně kde je jako tady ta hranice, nebo jako... Kde je ta hranice? A jak to teďka třeba říkáš, tak mě napadá, proč se to vlastně řeší, že? Protože když si vlastně vezmete, tak u jiných profesí se tady ty věci vůbec neřeší. Třeba někdo je designér a nikdo se už neptá, jestli to dělá amatérsky nebo profesionálně. Prostě... Jsem amatérský designér. To nikdo neřekne, že? Vlastně se opravdu. Ano. Prostě jsi designér, nebo já nevím, jsi kadeřník, jo? Dejme tomu. A nikdo se neptá, jestli profesionální nebo amatérský. Jsi amatérský kadeřník? To neslyšela jsem takový dotaz. A taky asi neslyšíme nikde, jakože dobře, jsem třeba učitel a ve svém volném čase moje koníčky jsou stříhání vlasů. Tak jako nemáš kadeřnictví jako hobby, že jo? A taky to může být jako koníček přesto, že jo? Já jsem třeba zrovna tento koníček, když se o tom bavíme, tak jsem měla v dětství. Já jsem strašně ráda stříhala celou rodinu. Já ho mám třeba teď, já ráda, taky si ráda stříhám ofinu, pak to dopadne takhle, že si jako oholím kousek obočí, jako třeba teď. Když člověk má spousta koníčku, nemusí to být jenom divadlo, že jo? Může to být třeba stříhání vlasů. Tak se z toho může stát třeba časem profese, že jo? Já jsem začala třeba u amatérského divadla, že jsem chodila do amatérského divadelního spolku a zjistila jsem, že divadlo je něco, co mě baví, i když to nemám vystudovaný. A tak nějak to postupně jako třeba se snažím posouvat na tu profesionální úroveň, ale zase mi jako vězí v hlavě taková ta hranice, kdy je to ještě amatérské a kdy už je to profesionální. Kdy to můžeš říct, kdy to můžeš vlastně prohlásit? Právě, že jsem profesionální herec, jakoby. No, to je ta otázka, že jo, kdy to člověk může jako prohlásit. Já mám pocit, že hodně třeba lidí to vnímá tak, že když herectví vystuduješ, tak jsi automaticky profesionál. To vlastně tomu odpovídá, že cokoliv člověk jako vystuduje, nevím, jestli může třeba vyučit kadeřnicí, když jsme pořád tady u těch kadeřnických služeb, nevím, mě to teďka napadlo. Chceme, aby otevřeli kadeřnictví. Už máme vlasy až po zemi. Musíme ostříhat prostě. Těžím, to bude taky o to. Tím pádem, ano, když si nás poslouchá nějaká kadeřnice, tak určitě hlásíme se do služby, chtěli bychom se přihlásit. Tak, ale zpátky ke kadeřnicím. Zpátky k divadlu, chtěla říct. Ano, ale, správně. Hele, tak mě právě napadá, že přesně je to o tom, že člověk to vystudoval, nebo teda se tím živí. Ale to je podle mě trochu zavádějící, protože v dnešní době se můžeš živit úplně čímkoliv, ale profesionál to z tebe třeba nedělá, jo? Takže teďka je to otázka, jestli... ve spoustě profesí, nejenom třeba v divadle, můžeš být jako tak samozvaný profesionál. Jo? To si myslím, že taky jakoby často tak je. A proto vůbec posuzování je strašně složitá záležitost. Jo? Záleží, kdo to posuzuje, kdo se na to jak dívá, jakou má s tím třeba zkušenost, nebo od čeho se to vlastně vůbec odvíjí.
Třeba někteří lidi se můžou považovat za profesionála, protože se tím právě živí a dostávají za to peníze, ale pak je třeba ještě podle nich o stupeň větší profesionál, který třeba se tím živí už mnohem díl, takže je to asi i možná takové jako spíš přídavné jméno popisující, jak moc je v tom člověk zkušený, že třeba když má mnoholetou praxi, tak se může považovat za profesionálnějšího než ten s tou menší praxí. Takže to souvisí asi jako se zkušenostma prostě, když někdo 10 let hraje pohádky, dělá divadle, věnuje se tomuhle, tomu pořád v okolí divadla, tak vlastně je to zkušenost nějaká. Je to takže zkušenost, může být profesionál. A teď je ještě otázka, jo. Jako určitě znáte lidi, kteří třeba tu činnost dělají velmi dobře, ale nedělají moc dlouho. A pak znáte třeba lidi, kteří tu činnost dělají velmi dlouho, ale nedělají vůbec dobře. Jo? To je taky takové paradoxy. A nebo jsou lidi, kteří fakt strašně moc dobře a perfektně ovládají nějakou činnost, ale dělají to jenom ve volném čase, že se tím taky neživí. Třeba nevím, to taky bývá. Někdo je skvělý umělecký kovář, ale a je profesionální umělecký kovář, protože to má třeba vystudovaný a dělá to dobře, ale nedělá to naplno, protože ho to třeba neuživí a tak dělá něco jiného, ale je profesionální. Kováři. Třeba někomu to jde dobře, je v tom dobrý, ale nechce dělat profesionálně, protože to chce třeba mít jako tu volnočasovou aktivitu, ve které nachází nějaký ten únik z té práce. To jsem se hodně setkala právě v divadle, tady s tímhle. Jo. Takže divadlo může být takový profesionální koníček někdy. Ano. A hodně právě, že lidi jsou zkušení, a dělají to dlouho, ví, o čem mluví, tak to právě třeba nechce dělat jako práci. Já jsem se tomu upřímně vždycky divila, protože pro mě je divadlo nějaká moje vášeň, u které jsem ráda, že ji můžu dělat jako práci a k čemu já jsem směřovala po jistý čas. A nějak jsem si to tam namířila a nějak to teda jako je takhle. A právě proto jsem se třeba ptala lidí, kteří jsem viděla, že jsou zkušenější daleko než já a dělali to dobře, šlo jim to a dělali to volnočasově. A já jsem se jich vždycky ptala, proč to třeba jako nechcete dělat jako naplno. A oni právě říkali, to právě není ono už potom, jo? To je takový to, že už to jako dělat musím, stává se z toho povinnost, jo? Což je vlastně asi další ten atribut toho, proč to třeba zůstane v tom šuplíku volnočasové aktivity, že ta povinnost je už taková, jako ztrácí tu chuť k tomu už to dělat třeba. Podle mě je to docela přirozené, že člověk co jako musí dělat, nebo co má třeba zarestíky, že to musí dodělat tenhle ten a tenhle ten den, tak k tomu má už přirozeně takový jako trochu odpor už jenom to, že něco musí udělat, nebo že na něho něco čeká, tak to je už možná takové, jako že to přináší takovou negativnější energii do toho, co dělá člověk rád, že něco musíš udělat, i když je to něco, co třeba děláš rád a právě když to takhle se opakuje každý den, tak to pak asi ty lidi odradí. Je to pravda, no. Já si myslím, že určitě, protože já jsem dřív divadlo měla taky jako volnočasovou aktivitu a postupem času se z toho stala moje profese a mám jinou volnočasovou aktivitu, která je třeba sport, který jsem předtím až tak moc nedělala, ale teď ho dělám hodně aktivně, protože mě to strašně jako baví a je to takovej únik právě třeba z toho uměleckého světa nebo od těch povinností, kdy si prostě jdu vyčistit hlavu. Takže si myslím, že asi takhle to funguje a pak taky vždycky jako tíhnu k tomu, co mě baví, že to jakoby nějak povýším na nějakou jako úroveň. A teď jsem se právě taky už dostala do takového stavu, že jsem si říkala, no, chtěla bych si udělat třeba jakoby instruktorský zkoušky na tady to, ten sport nebo tady na tohle. A zjistila jsem, že se ale vlastně zase dostanu tam, kde jsem byla předtím, že to potom bude moje práce a já zase budu hledat něco jiného, co by mě bavilo, stejně jako třeba předtím divadlo a předtím tady tohle. A že to je vlastně kruh nekonečný. Začarovaný. Takže nakonec vlastně sport bude tvojí jako profesí, divadlo zanikne a najdeš si jako nějaký nový koníček, ale já si myslím, že takhle to mají všichni lidi, co se pohybují v umění, že umění není jako, že tak, teď jsem tady a teď jsem profesionál a jsem na konci svýho cíle. Podle mě jako umění je trošku o tom růstu a o tom jako proměňování se a trošku... To nemusí být vlastně nikdy nuda, protože tam se člověk musí pořád nějak jako zdokonalovat nebo se něco učit a vlastně umění není jenom jedna věc, ale je to vlastně úplně všechno, je to taková jako realita v jiný formě vlastně, jako umění nějak zobrazuje
tu realitu, takže v podstatě vlastně je to jako všechno, takže to vlastně ani nemusí být nuda nikdy, jako. Ale asi souhlasím s tím slovem musím, no, že prostě i já na to občas jako narážím, že člověk by se na to někdy jako vykašlal, ale pak záleží, jestli jako člověk k tomu má jako to postavení správný, že prostě jako chce vydržet, že to jako fakt chce. Hmm. To už je potom taková ta motivace toho člověka k tomu. Já když už to děláš jako tu práci, tak to právě už obnáší spoustu věcí, které prostě musíš udělat. A zkrátka, i když se ti nechce, že? Není to už taková ta zábava jenom. Jako to už je asi potom, že si člověk musí stanovit, za co vlastně jako nebo jako kde chce řešit ty problémy, jestli je chce řešit v téhle práci nebo v téhle práci v divadle. Že vždycky nějaký problémy budou asi. Takže já je ráda řeším divadle. Ale my v divadle říkáme, neříkáme, že máme problémy, říkáme, máme tady situaci. Ano, situace je správný řecký název. Ale mě teďka třeba napadá jedno takové hezké přirovnání. Já jsem ještě, než jsem teda jsem jako přišla, tak jsem si tak ze srandy schválně zadala jako do Google profese a profesionál původ slova, co mi z toho jako co mi to vyplivne ten Google. A našlo mi to jako dvě verze. Jedno bylo, že to je z latinského profesio, tak nějak profesio, a znamená to povolání, profese. Takže jakoby něco, čím se člověk živí, za co dostává peníze. A druhá forma toho slova bylo to nějaký profesitor, profesiter, něco takového. A znamenalo to slib, taky z latiny. A přišlo mi to docela hezké, jakože člověk v tom umění si vlastně tak nějak jako podvědomně nebo vlastně od začátku slíbí, aniž by to třeba vyslovil na hlas, tím, že se narodí jako s uměleckou duší, tak si tak nějak jako se tak zaslíbí tomu umění vlastně a pak už ho ani nemusí nakonec zajímat, jestli se tím živí nebo neživí, že když se v tom umění člověk pohybuje, tak vlastně už to je takové uspokojující podle mě a je fajn asi z něčeho platit nájem a nelízat zem, ale jo, potvrdíme i teďka. Třeba momentálně podle mě teďka v této situaci koronavirové si myslím, že profesionál není nikdo, protože momentálně se divadlem nikdo živit nemůže, že jo? To je moc hezký. A máme v tom jasno, že? Máme to jasno, nikdo není profesionál. Takže je to zase takové proměnlivé. Jo, to je pravda, že ta definice není prostě jako jasná. Mně teďka třeba napadá právě včera jsme tady měli takovou skupinu v rámci projektu Miluju tě SRO, kterou považujeme za profesionální. A která teda to lidi, kteří jsou herci, to vystudovali nebo to právě studují a teda směřují k tomu profesionálnímu divadlu, nebo teda profesionálové už jsou. A potom hned vlastně navazovala herecké studio a lidi vlastně z hereckého studia začali chodit už, když vlastně odcházeli ty lidi vlastně z toho předchozího projektu. Když se potkali. Potkali se, tak se jako seznámili a tak. A potom vlastně jsme přišli na hodinu a oni se mě ptali, to byli ti profíci. To bylo hezký. Se mi líbilo. Jo, že jako říkám, no, tak teď jsem nevěděla, co mám úplně říct, jo. Říkám, no, jako, A teď jsem se dostala právě k té otázce, říkám, to je otázka, jak to myslíš, no, já jako teda myslím, že jo, ale že jo, jako by prostě ještě se tady úplně neznáme. A ptala jsi jich třeba, co pro ně znamená jako profík, profesionál? No, to jsem si jich neptala. Takže nevíš, možná, co? By bylo tak možná zajímavé zeptat se lidí, kteří jsou úplně jako malilinko, jenom políbení tím divadlem, zeptat se jich, co pro ně znamená jako profesionál. Jako k divadlem. Tomu zrovna, když se takhle bavíme, tak to je přesně, když se mě kdokoliv ptá, co dělám. A všichni jako takhle zvenku, moje máma, kamarádi, lidi, který prostě poznám takhle zvenku, kdekoliv, někde. A zeptat se, jako čím se jako živím, nebo jako co dělám. A když člověk řekne, že vlastně se věnuje herectví nebo dělá divadlo, tak automaticky to směřuje, kde hraju. A já řeknu, kde hraju. A divadlo pro city například. A to je. A ano, přesně. A jako by vlastně, a je to zároveň jako takový to, já jsem jako by čekal jiný, jako něco, co budu znát, tohle neznám. Já jsem národní divadlo. A automaticky národní instituce, přesně tak. A jako by najednou vlastně jsem i jako já o sobě začala jako pochybovat, no ale zkrátka jako, že tady tahle ta otázka zvenku vlastně jako od lidí prostě, který prostě potkávám a jako se mě zeptají, co dělám, tak vlastně oni mají o tom jako by
přesně takový jako pohled, že vlastně, jakoby, když řekneš, že hraješ, tak musíš hrát v té instituci přece. Nebo to musí být něco, co znám, nebo to musí být nějaký seriál, který znám. Já si myslím, že to právě vychází z takového toho většinového, co znám, to existuje, to si připouštím, a co neznám, to tak asi není. Jako, to jo, jsou že... společenské konvence, takové to škatulkování. To si tenkrát říkala u toho doktora Eliško, ne? Jak chtěla paní doktorka zaškatulkovat. Jo, a to se nedá, si... že? Do tabulky prostě. No, to právě, to si pamatuju, no, to bylo jako, že jsem přišla někam k doktorovi a on se ptal, co dělám. Já jsem říkala, že divadelního režiséra, a paní doktorka přemýšlela, kam to napsat, do jaký škatulky, a říká, no na to tady nemáme kolonku, že jo? Říkám, no tak, co tam máte? No, tady jakože nějaký vzdělávání, že jakoby prostě tady takový ty klasické kolonky, tak jsme zařadili do vzdělávání, jo, teda, ale vlastně mě překvapilo, že tam vlastně vůbec se nepočítá s uměním nebo s kulturou, nebo prostě vůbec, nebo s kulturou, jo, teda, ale to umění, jako jo, že ta tam jako není, jo. Že to je vlastně, to asi je možná taková jako volnočasová aktivita, to umění. Hodně se tak jako bere, jo, že... Taková ta práce vypadá jednoduše, že jo, vlastně jako člověk si hraje, no tak jako to vypadá hrozně jednoduše. Za to dostala ty peníze. No málo, ale jo. Já jsem se docela smířila s kolonkou jiné. Vždycky to bylo jako jiné, jenomže když se tě někdo zeptá, co děláte, a já řeknu jiné, tak to moc nesedí. Co třeba říkáte, když se vás někdo cizí, někdo nový, zeptá, a co děláš vlastně? Já jako řeknu přesně tady tohle, protože to opravdu dělám. Já jsem se naučila stát si za tím. To byla taky taková jako cesta, že dřív, když se mi to jako třeba i před dvouma rokama někdo zeptal, tak řeknu, že radši nevím. Vlastně nevím. Budu nervózní, ale teď už si stojím za tím, že prostě já dělám jako divadlo, pardon, jsem tady každý den. Pardon. Napíšu vám to tady do toho formuláře, ano, kolonka jiné, a napíšu ano, herečka, zní to jako lukrativně, strašně zároveň. A já si vždycky občas i něco, jako třeba, já to hezky zaobalím. Jo. No, jako, že to vlastně vypadá. No, jako, dobře. Já vždycky právě přemýšlím. Jak samozřejmě vycházím vždycky z toho, s kým se bavím, jo. Pokud jako se bavím s někým, kdo o divadle něco ví, tak můžu třeba jako říct víc, ale pokud je to tak jako obecný dotaz, když prostě jako, že někoho potkáte, neznáte se s ním třeba na nějaký oslavě nebo někde, tak hodně přemýšlím, co mám jako odpovědět. Tak. Většinou řeknu, že dělám divadlo, no, nebo že pracuji v divadle. A to je pak jako vždycky zajímavý, že se všichni jako ptají, a co tam děláš? A já nikdy jako nedokážu úplně říct, protože v divadle Procity toho dělám víc. Těžko se vysvětluje, že člověk dělá produkci a dělá potom ještě režii a občas i musí hrát, jo, protože samozřejmě ve velikosti našeho divadla to tam spadá pod ty profese, že všechno, všichni dělají pořád všechno, když je nějaká malá organizace, což je třeba ta naše, takže tam to tak je. Ne teda úplně všechno, protože zase jako máme tam nějaké rozdělení, ale já jakožto zakladatelka jsem si jako vším prošla a občas se ještě vracím jakoby do dalších profesí, z kterých jsem se třeba už vzdálila, jo, třeba to herectví, to jakoby tam na tom se začínala, a potom jsem, občas se musím vrátit, protože zkrátka někdy musím třeba hrát. Ne, že by mě to jako vadilo, ale teď to vypadá, že musím jakoby hrát. Eliško, a to už je takový to zase, že už se stala jako dávno profesionální herečkou, teď už jsi profesionální režisér, takže profesionální herečka už je out, takže teďka čekáš, co přijde dalšího, že jo? Ne. Ale já bych ještě chtěla říct, já jsem se úplně nikdy nepovažovala za profesionálního herce nebo profesionálního režiséra nebo vůbec jako cokoliv v tomhle smyslu. Mě vůbec celkově, právě možná proto jsme začali dělat tento podcast, protože mě asi vždycky jako tady to slovo profesionální provokovalo, protože přesně jak jsme se teďka bavili před chvílí, člověk vlastně ani neví, co si pod tím má představit. A vlastně zní to jako tak nějak, já nevím, mě to vždycky přišlo jako tak takový arrogantní trošku, jo. Že... Jo, takové jako krmení pro společnost, no. Že když řekneš něco, že někdo, že je profesionální, tak všichni jako mají nastražený uši, přesně, a už jako koukají profesionál, aha, toho chceme. Aha, tak to už je jako jiná, jo? To už je jiný level. Jakože, no, že hodně to takhle lidi vnímají, a všimla jsem si, že právě třeba když se vracím k tomu, proč lidi takhle nehodnotí normálně běžný profese, který každý ví, co dělá, že jo, ví, co zná, ví, co dělá kadeřnice, kuchař a tak, tak tam se to neřeší, jestli profesionální nebo amatérské, a kolik třeba lidí, kteří nevystudovali ani prostě nějakou školu a dělají tu profesi a dělají dobře, jsou profesionálové.
tak právě naopak v tom divadle se to vlastně pořád řeší. A já si myslím, že to je proto, že člověk vlastně tomu moc nerozumí, že nemá jako do toho moc těch průniků a nikdy se třeba k tomu nedostal a tím pádem jako nemůže vědět, co třeba ta práce obnáší. A potom se i strašně jakoby těžko jako přemýšlí o tom, jestli to je profesionál nebo ne. Mm-hmm. Že? Je pravda, že i třeba záleží to taky, to už jsme říkali, v čích očích jsme profesionál nebo amatér. Třeba v očích amatéra někdo je profesionál, ale v očích toho profesionála třeba je ještě amatér, že jo, že rozumíte mi. To jsi řekla dobrou věc, Lení. To si myslím, že je právě asi hodně zásadní tady toho. Jo. To hodnocení právě z toho, z jakého pohledu se na to díváš. Pokud se na to díváš z toho, že třeba o tom divadle nic moc nevíš, tak potom kdokoliv, kdo o tom ví trošku víc než ty, tak ti může připadat jako profesionál. A pokud už třeba máš jako hodně věcí za sebou, tak někdo, kdo třeba je už pokročilejší, ale nemá tolik zkušeností jako ty, tak to třeba pro tebe profesionál vůbec není. Protože vždycky bude existovat někdo, kdo umí třeba trošku víc něco jiného než ty a někdo taky, kdo neumí tolik, co ty, takže vždycky se najdou lidi kolem, kteří jsou trochu zkušenější nebo méně zkušenější než ty. Takže proto asi hodně záleží. Takže to vlastně o srovnávání, dá se říct. Což je srovnávání. No. To je taková nešvarte. Rozmohl se nám to takový. A jo? Srovnávání, jo. Je to vlastně o tom, že pořád jako něco hodnotíš, nebo nějak se jako potřebuješ srovnávat, nebo potřebuješ hrozně věci definovat třeba, jo? To je taky jako taková věc. Teda si myslím, že jako v umění se dá jako definovat hodně málo věcí, ale přesto se o tu definici vždycky musí někdo pokusit, protože to jako je potřeba pochopit, jo? Že my hodně pracujeme právě s lidmi, kteří se divadlu věnují okrajově nebo volnočasově a právě proto i z toho hodně vycházíme, že vlastně tento podcast je tady pro tuto skupinu, která se o divadlo zajímá, a která třeba o něm ještě moc toho neví, tak my se tady snažíme rozebrat ty věci, jak to vlastně je, že jo. No a to mě právě napadá, že z pohledu třeba těchto lidí v tom můžou mít jako poměrně dost zmatek, protože i ten pohled třeba, jakoby ten způsob nahlížení na to umění je takovej jako pořád, že se třeba do toho snaží proniknout a spoustu věcí jsem tam jako nerozumí, protože jako umění je taková i trošku metaforická záležitost často. A člověk má ve své podstatě jako snahu hodně věci racionalizovat a snažit se pochopit. A je pravda, že divadlo je i trošku, nebo cílovka jakéhokoliv divadla je i běžný člověk, když řeknu, jestli můžu použít slovo běžný, nebo prostě člověk, který se nezajímá o divadlo nebo nezajímá se o umění, tak přece i takový lidé chodí do divadla. A teďka to divadlo musí nějakým způsobem předat tomu divákovi nějakou zprávu tak, aby to pochopil i ten like divadelní, jakoby i ten, co se divadlu nevěnuje. Takže i přesto je to takové trošku někdy trápení, že divadlo musí trochu nakousnout takový ten společenský, jako takové ty konvence, které by za normálních okolností třeba umělec nedělal, protože chce, aby mu tam ten běžný člověk chodil a aby i ten běžný člověk měl náhled trochu do toho divadla a do toho umění. Že jo? To zabrousila docela do zajímavé sféry. Protože to je vlastně to, co já strašně často řeším, že my jako děláme nějaké představení, chceš tam použít nějaké metafory, chceš, aby to jako bylo jako zajímavé, aby to třeba úplně neřeklo všechno, mluvilo to třeba v náznacích, jo. Teď to ale potřebuješ, aby to pochopili ty lidi, kteří na to chodí a aby to nepochopila jenom tvoje bublina umělecká, která to pochopí většinou, jo, ale potřebuješ to právě jakoby předat dál, jinak se uzavíráš vlastně svůj okruh na nějakou uměleckou část komunity a zbytek vlastně k ní nemůže proniknout a tak si myslím, že to má spoustu divadel, který chtějí působit na umělecké scéně, že prostě začnou dělat jako velký umění, což je super, ale zapomenou na lidi vlastně. Pro koho to vlastně děláš? Ale děláš to pro lidi, že jo, pořád. Ano. No.
Proto je fajn, že existuje spoustu, žánrů, třeba divadla, jako jsou různé alternativní scény a různé tady ty menší divadla, které se právě podle mě zaměřují spíš na tu hloubku a na to pochopení a na tu zprávu, kterou chtějí předat tomu divákovi, a pak jsou velký třeba městský divadla, muzikály, že jo? A muzikál je spíš estetická věc, tam jde o ty kostýmy, o ten zpěv, o ten... Že jo, o to vizuálno hodně spíš než o nějakou hloubku anebo předání nějaké zprávy. Takže možná pak je to o tom, o co se kdo zajímá, že někoho baví právě to vizuálno, nepotřebuje se zamýšlet nad věcima, tak si vybere představení, které se na toto zaměřuje. No. Že asi ne úplně každý člověk půjde do alternativního divadla a bude říkat, že to je super, i když tomu nerozumí. Tak právě to jako asi souvisí s tím, že vlastně jako my se asi snažíme to tak jako najít mezi tím nějaký balanc právě, aby to jako ty lidi i bavilo a zároveň vlastně nenápadně jim to třeba opravdu jako něco přineslo, protože by to tak asi jako divadlo nebo takhle my to chceme, aby to jako přineslo tomu člověku, který žije v téhletý době na základě naší jako dramatiky, kterými se jako věnujeme, kterou máme jako rádi, tu současnou, prostě aby jako to každý nějak jako pochopil, ale nechceme jako jít po nějakým jako povrchu, ale zároveň jo, jako by najít mezi tím nějakou takovou tu dobrou hranici, no, že jako my jsme někde tak mezi, my úplně nejsme asi definovatelní, podle mě. Je to asi i tím, že máte ty kurzy a že se snažíte lidem, kteří se nepohybují v divadle, dávete jim možnost nahlídnout do toho divadla a vlastně propojit takhle to ty dva světy vlastně. Divadlo s tím, okolním jako, světem. No já právě mám hodně ráda, ať už v čemkoliv, co dělám, takový to propojování zdánlivě nesouvisejících světů, protože mě to strašně jako baví, mě to přijde hrozně zajímavý. A proto právě jako chci dělat divadlo, který jde spíš jako víc do hloubky, který možná jako směřuje k takovému alternativnímu směru. Teď není jako ve své podstatě alternativní, ale směřuje tam třeba, což je taky zase... To se snažíme pojmenovat, zase dát to do nějaký škatulky. To bychom zase mohli jako udělat další podcast na to, že, co vlastně děláme. A, takže to, a, no ale vlastně jako chceme tím něco předat, nějakou hloubku, ale zároveň to nechceme dělat pro tu uměleckou bublinu. Chceme to dělat pro běžného diváka, který třeba ani o životě až tak moc nepřemýšlí, tak my chceme možná trošku donutit přemýšlet. Ale já si prostě pořád myslím, že jako divadlo má mít apelativní jak funkci. Tak to je podle mě, za mě to je právě to, co vlastně divadlo od počátku by mělo mít, a tím, že vlastně teď je spoustu dalších jiných médií, které třeba to divadlo můžou jako převálcovat nějakým způsobem, tak musíme najít něco jako zajímavého, proč se ty lidi budou do toho divadla vracet. Protože právě prostě, a myšlenka je dát jim něco současného, co je pro ně blízký, ale zpracovat to třeba nějakou jinou formou, kde oni budou moci najít nějakou odpověď nebo možná jenom otázku, to stačí úplně. Ale kde třeba objeví něco, co jim možná poskytne nějaký jiný pohled, než ten, který zrovna třeba mají. A právě proto si myslím, že spousta lidí díky tady takovýmto divadlům, jako je třeba Procity, tím způsobem, jak to tady funguje, se pak spousta lidí o to divadlo začne zajímat víc a právě se začne tomu v divadlu věnovat i ve svém soukromém životě a začne mít chuť a vlastně i trošku tendenci do toho jako nahlídnout víc a začne pak právě navštěvovat tady ty kurzy a stane se tím amatérem vlastně, kterým si asi na začátku tím pádem své divadelní kariéry. Podle mě na začátku divadelní kariéry člověk možná amatér, nebo na začátku čehokoliv, co se člověk rozhodne dělat, je asi amatér. To si přiznejme, že vždycky každý jednou byl amatér. No, to určitě ano. aby jsme to tady jako tak nepojali, abych nechtěla, aby to jako vyznělo, že být amatér je jako by něco méně než profesionál, nebo že to je jako něco špatně. A být profesionál, to je vlastně jako dobře, tam je to v pořádku. Tak na to rozhodně není, no. Ne, jako je to prostě začátek nějaký jako cesty, jak tomu se prostě může na základě nějakých zkušeností a tak vlastně dopracovat. Svou taková vlastní vůli, jednoduchá vlastně. Rovnice, prostě ano. Člověk může zůstat amatér, nebo se může propracovat do profesionála. Třeba spíš přesně. Tak, no. Mě jako někdy právě často mrzí, že hodně divadel nebo hodně umělců jako takových se třeba na ty amatéry dívají právě trošku jako spatra, že si říkají, on tomu nerozumí, jako jo, prostě, jo, že mají někdy pocit, že oni jsou takový jako nadlidi trošku, jako že prostě, protože já když něčemu rozumím, že jo, tak samozřejmě prostě mám větší vhled a tím
pádem se cítím být jako víc kompetentní a když je to třeba v té oblasti umění, jo, tak to trošku souvisí s životem, tak mám možná pocit, že jsem trošku něco jako víc než ostatní. Mm. Tak tam to někdy cítím třeba u některých lidí z oboru, že takhle prostě začnou zaujímat třeba takový postoj a ani se třeba nechtějí s těma amatérama o tom bavit, jo? Že prostě je to takový to, jako že jo, ty tomu nerozumíš prostě. To mi třeba teďka docela promlouváš z duše. Já když jsem kdysi dávno, to bylo někdy možná na začátku vysoké školy, spousta let dozadu. Tak, kolik? Tady padla teď otázka, ne? Je to, že let zpátky. Je to dáma, neptáme se. Dobře. Tak jsem se o to divadlo právě začala zajímat a začala jsem právě jako ten amatér. A právě jsem si říkala, tyjo, teď jsem ale amatér a na ty profesionály já prostě nemám. A jak já se ale jednou, jako zjistila jsem, že bych se tomu chtěla věnovat ve svém životě, že je to pro mě důležitý a že bych to chtěla dělat profesionálně, se tak můžu říct teda. A, ale hodně mě srážila ta myšlenka, že vlastně, tyjo, ale jak já se stanu profesionálem, když jsem amatér. A měla jsem pocit, že amatérem už budu do konce svého života. A vlastně jsem si neuvědomovala, že to není jakoby, že to není nějaký schody, že to nejsou schody, ale že to je že to je to, jak to pojmeš a jak tím budeš proplouvat. Takže jestliže člověk se tím, jako pak jsem zjistila, že jestliže člověk se tomu opravdu chce věnovat a záleží mu na tom, tak je vlastně úplně jedno, jestli jsi amatér nebo profesionál a jdeš si za tím a ono v budoucnu se pak ukáže, jestli... Ty činy ukážou prostě. Přesně tak. To by můžete si na nás. Jo, je to tak, no, že... Mě to jako demotivovalo ta myšlenka na ty profesionály, ale pak jsem si řekla, že vlastně, že na tom asi nezáleží nakonec. To jsme se tady bavili ještě takhle před podcastem, jsme se bavili o komunikaci, Eliško, že to vlastně o ten způsob, že vlastně přesně, že možná někdo těm amatérům už kdysi jako řekl něco jiným způsobem, ne úplně třeba vhodně a ten člověk vlastně nejistý tím, jestli jako by chtěl zkusit divadlo, ale pak dost takovou tu odpověď, že vlastně jako možná na to třeba jako nemá, nebo že my jsme prostě takovýhle profesionálové a vy sem prostě nezapadáte, že to jako třeba souvisí hodně jako tím, jak to odkomunikuje ta profesionální strana, když ano. To řeknu. Ta zkušenější. Jo, ta zkušenější. Jo. Nebo nějaká autoritativní, že jo. Takže vlastně na tom jako taky docela záleží, vlastně jako v rámci teď, jak vlastně teď jako nabírám třeba nové lidi do hereckého studia a teď vlastně potkáváme se osobně s těma lidma a vlastně všichni mi povídají různý takové zkušenosti, že jako vždycky chtěli vyzkoušet divadlo, jo, jsou tam různý tady tyhle ty zkušenosti, že chtěli, pak se k tomu nedostali a teď by rádi, nebo chtěli by to studovat, chtěli by se tomu věnovat profesionálně. A prostě jako naráží přesně na takové ty zkušenosti, že vlastně jako už byli v nějakém kurzu, ale tam se cítili vlastně jako nepříjemně a že vlastně to bylo demotivační vlastně proti ním. Takže vlastně spíš ani nedostali tu šanci jako pokračovat a vyvíjet se a jako sami zjistit, jestli na to jako mají nebo ne. A možná tohle je docela dobrá věc, která by se mohla zmínit a reflektovat v jednom z prvních setkání na nějakých hereckých kurzech nebo studiích, že vlastně tady tohle z toho rozdělení a aby ti lidi nestratili nějakou motivaci vlastně v tom pokračovat. Já si teda osobně třeba myslím z toho, co říkáme, že to pojmenování amatér versus profesionál je takové jako zaškatulkování možná pro tu společnost, která se v umění nepohybuje. A že vlastně pro nás umělce na tom vlastně ani tak jako nesejde. A proto jsem ten podcast chtěla přejmenovat. Protože ten název profesionální amatérský mi právě přišlo jako, že tyjo, co to jim řešit? Jako nám na tom nezáleží, to ale ta společnost to jako chce asi slyšet, nebo chce to rozlišit, protože má ten zvyk psát škatulky, tabulky, fajfky, no. Aha, jako. Přesně tak. A tohle se, z toho vlastně jakoby vyplynulo, že se to úplně nedá stanovit, že je to asi na každým nás a že je to prostě, každý byl amatér, může být amatér, ale není to nějaký konečný stádium. Přesně tak. A taky právě jsem chtěla říct, že to vůbec neznamená, že když jako mě nějaký divadlo amatérský, takže třeba nedělá dobrý věci. Jo, to já se často setkávám s tím, že to naopak kolikrát je třeba i někdy lepší, než jako nějaký divadlo, který se nazývá profesionálním, jo? Že to tak není vždycky. To je důležitý říct, protože jsme svědkem, že to tak jako může být. Ano, i naopak. Ano.
A člověk si taky myslí, že když je nějaké malé divadlo, které není vidět tak jako třeba Národní divadlo, tak spousta lidí ho automaticky zařadí mezi amatérské, protože je neznámé. Ano, ano, protože ho, to neznám to, tak v televizi, to... neslyšíš o něm. Přesně tak, to je taková medializace trošičku, ano. Jo, když to jako neznám, nevím o tom, tak to jako by nějak neexistuje. Takový ten postoj. Ale tak i Národní divadlo někdy jako začínalo a my se tady furt opíráme o Národní divadlo. No. Já se omlouvám, já mám ráda Každý Národní divadlo. Každý divadlo začíná. Každý divadlo má něco do sebe prostě, no. To nechci jako říct. Ne, přemýšlím, teďka, jak jsi řekla, že vlastně každý divadlo nějak začínalo, že jo? Tak to je vlastně tak já jsem byl amatérský. Třeba úplně je to hrozně moc dávno, jo? Není to třeba před 5 lety třeba jako my. Třeba pár let vyhořelo, ale jako my. Ale začínalo někdy a jako jak to bylo předtím, jo? Tak si to začalo. Jako náhled do historie, přesně tak, že divadlo taky začalo tak, že lidi na ulicích začali předávat zprávy, pak je začali dávat do písniček, že jo, začali na to skládat písničky, říkali je, zpívali je po ulicích a předávali tím lidem zprávy nějakou zábavnou formou, že jo? A lidi za to házeli mince. A myslíš, že tam někdo řešil, jestli to je amatérský nebo profesionální? To je amatér, to bude nám groš. Pouliční divadlo, jo? To bylo prostě. Street art, jakoby, ano. Amatérské, profesionální, co to asi bude? Tam řešili ty lidi, co procházeli, nemyslím, určitě ne. Právě, že ne, já, kdy se to vlastně zlomilo, že se to takhle začalo nenápadně no, rozdělovat. No, tak jakže jo, vlastně začaly vznikat jako instituce, školy, že jo, vlastně církev, herectví. Podle mě do toho měla taky, hodně velký taky, jako... Tak. To divadla rozhodně, tam vlastně to nějak začalo, že jo. A v rámci toho potom se začaly budovat prostě nějaký univerzity. A už se to škatulkovalo, protože ty už potřebuješ školu na to, aby si mě tam mohlo vykonávat. Mm-hmm. A začalo se to rozdělovat. A pak vlastně byli lidi, kteří to chtěli třeba jenom dělat jen tak ve volnočasové chvíli. Kdy vzniklo tady tohleto amatérský pojem? To bylo jak zamýšlení úplně. Tak amatérské divadlo má tady v Česku jako hodně velkou tradici. Tak třeba jenom, když se podíváme na Jirásku v Hronov, tak teďka vlastně byl 90. ročník, jo. To znamená, takže že... Takže dejme tomu, že okolo 100 jako let prostě... Možná i minus. trošku dál, no přes 100 let možná, jako tady funguje prostě amatérský divadlo. A to je vlastně hrozně hezký, že se lidi ve volném čase věnují takovým hezkým věcem. Mě to a přijde, že to má takovou to tradici. A že to má tradici, jo. Že to fakt je jako taková... Zrovna taková příjemná věc, která se děje v létě a spoustu dalších takových různých jako festivalů a přehlídek je. A proč si tady třeba tady ty amatérské divadla, například, co říkáš o tom Jiráskově Hronově, Jiráskova Hronově? No, ano. Mami, neposlouchej. Tak... už to má 90-letou tradici a neměli se teda už dávno nikdy přehoupnout na to profesionální tím pádem, když no, mají tak vlastně dlouhou jo, tradici. Že, jo. Tyjo, že tam už jsou tak dobrý věci na tom Jiráskovým Hronově, že vlastně už by to mohli být profíci, protože tam vlastně to nejlepší jenom pro posluchače, který třeba jako mi neví, co to je za festival, tak to je festival amatérského divadla, který je vlastně finální, kde vlastně vidíme to nejlepší z amatérského divadla za ten rok, vlastně teda jenom pokud teda ten soubor se přihlásil a tu přehlídku, nechal se zhodnotit inscenaci a třeba postoupit dál, tak to je vlastně postupová přehlídka, kde vlastně vidíme to, co jako je teda hodnoceno, že je vlastně nejlepší z toho amatérského prostředí. A tam můžu třeba říct, že jako je to občas srovnatelný vlastně vůbec s profesionálním divadlem. Ne teda vždycky, ale dost často, protože tam opravdu už jako je vidět nějaká zkušenost. Přitom ty lidi to dělají vlastně volnočasově, jo, pořád. Ale dělají to právě třeba už spoustu let. A dělá to dobře, že je ta zkušenost. A to je tak ze vším, že jo, když něco děláš prostě i dlouho, tak jako logicky to nějak posouváš, jo. Mm-hmm. Ne teda úplně jako zákonitě vždycky. Musíš se občas snažit, jakoby nejdůležitě. Musíš se o to taky snažit, ne? Chce to jenom ten rok jako takovej. A no, musíš to jako nějak, když na něčem soustavně pracuješ, tak jako dřív nebo později jako tam dojdeš, jo. Podle mě tak to je ze vším, jakože prostě někde seš a prostě jednou dojdeš tam, kam chceš, když na tom pracuješ. No. Trpělivě. Trpělivost. Přesně tak. A pravdou je, že například já mimo jiné učím angličtinu online a mám už jako velkou zkušenost s tím mnoha letou, že jsem začala hodně dávno, o tom už jsme se tady bavili. Ano. No, a
A ten klient, když za mnou přijde, tak se mě právě první, co je, ptá, jaký mám zkušenosti a jak dlouho to dělám. A to je to první, co ho zajímá. A potom on si teda jako tak nějak zhodnotí, jestli jsem angličtinář, amatér nebo profesionál, když to tak řeknu. A tím, že mám třeba dlouhý zkušenosti, tak si řekne, aha, tak to je profesionál, tvoje hodiny si koupím. A tak mě tak napadá, jestli to taky i v tom divadle, jakože člověk si řekne, zaplatím si představení tady v tomhle profesionální divadle radši než v tom amatérském, přitom... Vlastně jo. To může být i na stejné rovině tady v tom umění. Očekává, že tam ten člověk, který hraje v tom profesionálním souboru, má větší zkušenost. To záleží asi potom na té profesi. No. Já si třeba umění představuji jako takovou otevřenou louku. Prostě člověk se tak nějak jako rozběhne a vlastně se může rozhodnout, kam půjde, když to takové ty jiné racionálnější zaměstnání, jako třeba když člověk pracuje někde v nějakém korporátě nebo lékaři nebo kdokoliv jiný, kdo se nepohybuje v umění, tak jo, to jsou takové jako žebříky po domečkách, kdy člověk vyleze na jednu střechu, že jo, tam něco pošolíchá, pak může vylézt na druhou střechu, nebo může spadnout dolů, že jo, nebo může přejít na jinou střechu a tak, tak mi to přijde zajímavý v tom, že to divadlo na té louce jako nemůžeš nějak jako zhodnotit nahoře, dole nebo jak vlastně. Tak nemá to úplně určený ty kroky, které jako prostě jsou, tady máš 6 kroků, jak se stát profesionálním a pak už máš hotovo, už si nemusíš vůbec snažit. 3 kroky doprava, 4 dole. Ano, máte hotovo, budete profesionální herci, že vlastně se to nedá vůbec napsat s ničím vlastně. Jaký bychom teda zkusili dát typu, který je na začátku a chtěl by se tím třeba začít živit v budoucnu? Tak já bych určitě první dala asi tip, aby si člověk zhodnotil, jak to chce dělat, kam s tím chce směřovat. Buď to chce dělat třeba jenom pro zábavu, že ho to baví a chce to jako dělat u své práce, anebo do toho se nějak dostat a potom se třeba posouvat a třeba směřovat tomu profesionálnímu divadlu. Tak tam záleží asi na tom. A pokud by to člověk chtěl dělat profesionálně, tak já bych jako doporučila, že pokud může, tak ať si jde vystudovat nějakou hereckou školu. To vlastně člověk může začít kdykoliv. Může kdykoliv. Jako. Samozřejmě, když se člověk na DAMU, tak tam má méně šancí, pokud je třeba starší. Ale pokud je třeba na VOŠku hereckou, tak tam je to, dá se říct, úplně v pohodě. Tam to nevadí. Tam jsou lidi různého věku, tam dávají šanci a příležitost různým lidem. A tam to člověk může dělat i nějak částečně u práce. Ale taky je třeba jako říct, že ty školy nejsou to jediný, to určující. Ale taky se člověk může vzdělávat jako vlastně ve svým volným čase. Ano, já jsem říkala, jako bych chtěla říct, že to taková jako možná nejrychlejší jakoby cesta, nebo tak jako můžeš nejrychleji začít, že si uděláš nějakou školu, ale to obecně ti potom jako stejně až tak úplně nestačí, pořád se musíš nějak jako dovzdělávat, chodit třeba na nějaký semináře, jo, to určitě myslím, že každý herec, který i jakoby dostuduje, tak by měl pořád na sobě pracovat, že herectví je pořád neustálá práce na sobě a ta je vždycky vidět, když člověk s tím věnuje. Na ta škola ti dá totiž nějaký jako vzdělání, nějaký základ, takový to nahlédnutí, ale stejně zkušenosti pak musí člověk sbírat sám a zvlášť v herectví musí vyběhnout na tu louku a hledat. Prostě hledat věci, které ho posunou dál a dál a je to i spousta jako asi obětování, no. No a pak to souvisí s tím, že jak hledá, tak potkává lidi a ty lidi znají někoho dalšího zbírá. A pak slyší a sbírá a najednou vlastně jsou třeba ty příležitosti a možnosti a najednou člověk zjistí, že to vlastně fakt dělá. Takže vlastně určitě se nezavírat někde doma čekat a hledat jenom na internetu, ale prostě jako jít ven a zkoušet věci, které třeba si člověk i řekne, já to už umím, nebo tam nejdu, to je jako na všude, kamkoliv vlastně ukazovat se, protože o tom to vlastně jako je. A možná tady pro ty lidi, kteří k tomu přičichnou až v průběhu života a zjistí, že by to chtěli dělat, to bude stát i spoustu odvahy a vystoupení z komfortní zóny, si myslím. Určitě. Tak no. Jako to je zase třeba ale věc, kterou my jako hezky, nebo se snažíme právě pracovat v hereckém studiu nebo v jakýmkoliv kurzu herectví, který máme třeba například.
že si snažíme tak jako, hlavně je to vždycky jako váš volnočas a snažíme se vždycky jako v přátelským vztahem k tomu jako přistupovat, aby se člověk přesně jako, každý má ty komfortní zóny nastavený někde jinde a nějak jako přicházet na to společně a jako bourat je takovou přirozenou formou, ale asi ne úplně nikdy jako, aby jsme si nějak jako ubližovali, chceme tak nějak jako přirozeně. A třeba vlastně časem to i třeba půjde. Uvidíme, je to vlastně asi takový proces. Nedá se to ze jako, zkušeností asi úplně hned tak za měsíc třeba odbourat, ale dá se to přistupovat. Je to jako o tom vytvoření nějakého bezpečného prostředí, kde člověk může prostě překonávat ty své hranice a vystupovat z komfortní zóny. Nějak se jako rozvíjet. Takže určitě jako existují potom tady ty doplňkový kurzy herectví, jo? To je to jako doplňkový vzdělání vlastně v rámci herectví, že není to jenom, že člověk musí jít na vošku nebo na damu, ale může třeba i takhle začít, jo? Může si udělat kurz herectví, nějaký seminář, jo? Potom třeba jít dál, zařadit se do nějaký skupiny, která hraje. Asi ale aktivně to dělat, jakože opravdu, jak jsi říkala, ty zkušenosti, tak prostě hlavně to jako dělat, i kdyby to mělo být přesně něco amatérského v podstatě, jo. Ale aktivně to jako používat, všechny ty věci a člověk to tak jako musí dostat do nějakého drillu a do přirozenosti vlastně, tak nějak všechno. Čímž můžeme navázat na to, že vlastně Divadlo pro city dělá takové kurzy a právě otevírá se novým lidem, kteří se chtějí věnovat divadlu. A nabízí kurzy herectví a letní kurzy herecké studio. A taky kurzy improvizace. A nabízíme toho dokonce i mnohem víc. Například třeba teďka nově máme kurzy tvůrčího psaní. A chystáme toho samozřejmě ještě daleko víc. Ale to je ještě stále tajemství, takže určitě poslouchejte, ano, ano. Ale tímhle jsme se vlastně dostali asi takhle úplně k závěru našeho podcastu. My jsme vám chtěli poděkovat. Doufáme, že byl pro vás přínosný. Ano, to doufáme. Věříme, že jsme zodpověděli dotaz ohledně amatérský versus profesionální, nebo alespoň dali nějaký pohled na tuto záležitost. Pokud by vás zajímalo ještě něco víc, tak se neváhejte určitě zeptat na našich sociálních sítích. Máme Facebooky, máme Instagramy. Ano, přesně tak. Takže my tam občas takhle vykopneme nějaké téma, které bychom třeba zmínili v podcastu a ptáme se tam pomocí ankety, jestli vás to téma zajímá. Takže určitě, když nás budete sledovat, tak můžete ovlivnit i další podcast. A nebo minimálně nás můžete i sledovat. Já myslím, že jsme to pěkně zhrnuli. Je na čase se rozloučit. A ještě bych řekla, že další podcast bude o základech herectví a nejčastějších chybách herců začínajících. Tak se budeme těšit. Taky se budeme těšit. Tak jo. Mějte se hezky. Ahoj.